Slušně. Pojďme dopředu k těm řešením. NERV, ekonomická skupina ekonomů, sociologů, která radí vládě, vydala soubor doporučení, jich 37 v oblasti vzdělávání, trhu práce, digitalizace, investic. NERV píše, česká ekonomika vesměs vyčerpala své komparativní ekonomické výhody a zdroje dynamického ekonomického růstu. Pánové, jinými slovy, už nemáme podle ekonomů kde brát a pokud nic neuděláme, budeme stát na místě. Pane předsedo Senátu, co z těch návrhů by měla teď vláda vzít za své, co udělat, kam sáhnout, abychom se posunuli? Já jsem si ty návrhy přečetl s tím, že paradoxně mě nejvíce zaujal ten úvod, ve kterém je řečeno, že pokud by ty návrhy byly realizovány, tak nejsou to většinou návrhy, které se dají realizovat během měsíců, ale spíš roku nebo jednotek roku. To je první věc. A druhá, abychom toho byli schopni, tak musí fungovat moderní a efektivní stát. To znamená, není možné například efektivně sociální dávky, není možné transformovat regionální školství, není možné zavést lepší prevenci oblasti zdravotnictví, pokud tomu ten stát nemá nástroje. Znamená, první věc, kterou si musíme spolu udělat, je, že si znovu řekneme, podívejte se, ta digitalizace, kterou provádíme, musí být udělána tak, že to nebude, jak je tam napsáno, 1+1. Že k člověku ještě přibude stroj, ale že místo toho člověka tam bude stroj. To znamená, můj závěr z toho je, že první věc, kterou musíme udělat, je opravdu reformovat řízení státu, protože to je věc státu. Jak říkal správně, a tady souhlasím, pan Havlíček, je nutné ekonomiku a hospodářství nechat na těch lidech, kteří to tam dělají, kteří podnikají, kteří zaměstnávají. A tam by měl se efektivit a nebýt na obtíž, modernizovat, rychle věci vyřizovat a hledat všechny možnosti, jak být efektivnější a jak v těch dávkách, v těch podporách, které jsou vypláceny, oblasti zdravotnictví, sociálních věcí, případně podpoře školství, vědy a výzkumu, být efektivnější. To vidím jako hlavní závěr, hlavní směr toho, co ten NERV říká, a tam bychom se měli dneska soustředit. Stihne z toho ještě něco vládní koalice, když vezmu v potaz i slova Zbyňka Stanjury, vašeho kolegy z ODS, který říká, už je nějaký volební cyklus, žádné velké legislativní změny nečekejte, některé to naštvalo, některé popudilo, pan ministr s panem premiérem to pak trochu korigoval. Ten výrok, ale stihne z toho ještě něco vláda? Můj názor je, že to není o žádných jakoby reformách, že se to celý změní, revolucích, že to je prostě o systematických úpravách a opravách z hlediska vyplácení sociálních dávek, protože jenom opravit a upravit příspěvek na bydlení znamená ušetřit miliardy korun, když to uděláme správně a přestane konečně v Ústí nad Labem nebo v Děčíně najednou někdo vydělávat na tom, že pronajímá baráky a bere od státu, když ani nemají okna nebo dveře. Je to samé v oblasti zdravotnictví, to znamená motivovat ty, kteří se o sebe starají, kteří prostě nechodí tak často k lékaři, kteří jsou zdraví. Znamená, to jsou všechno věci, které nejsou, bych řekl, revolucí nebo reformou. Jsou to postupní kroky k efektivní a modernizaci toho státu, včetně té postupné digitalizace, jen tam, ale kde na tom vyděláme, kde to není dražší než stávající fungování. Děkuju, pane místopředsedo. NERV vydal soubor doporučení, jsou poměrně komplexní, některá jsou jednodušší zavádět než jiná. NERV argumentuje tím, že nechce vymýšlet kolo, že se inspiroval v zahraničí. Co z toho vzít, abychom se odrazili od té situace, kde jsme? Já jsem to dovnitř přečetl a my jdeme úplně opačně. Má to být tak, že vláda řekne, co chce, má nějakou vizi, poté zadá NERVu, co má udělat, a NERV jí dává na základě zadání vlády nějaká opatření. Dnes je to opačně. Vláda nemá žádnou vizi, protože nemá toho lídra, který by tu vizi vytýčil, nemá ani ekonomicky kompetentní ministry, a tak NERV v nějakém prostě půdu sebezáchovy dává jedno opatření za druhým. A já musím říct, tam nejsou špatná opatření. Celá řada z nich se dá někdy využít, ale ne prosím touhletou formou. My musíme přejít prosím pěkně od frází k činům. Já tomu říkám, a neříkám to teď zle, že se musí defializovat společnost a možná dokonce desikializovat. Co to znamená? To znamená, že musím používat méně marketingových výrazů, méně frází a více ukazovat konkrétní opatření. Méně výborů, na kterých staví tahle ta vláda, méně poradců, méně klientelistických klik, které do značné míry dneska ovládají hospodářství, jako jsou energetičtí hráči, jako jsou finanční hráči, jako jsou hráči v oblasti zbrojení, a podívat se pragmaticky na několik klíčových pilířů, které mimo jiné jsme jim připravili. Ale bohužel třeba naší inovační strategii vláda strčila do šuplíku a dneska s velkou pompou říká, že bude třeba dělat odpočty na vědu, výzkum, inovaci, což jsme zahájili my. Musíme se na to podívat z úhlu pohledu inovací, průmyslu,
energetiky, dopravy a bydlení. Tyto pilíře my dneska připravujeme v rámci nové hospodářské strategie, kterou chceme v momentě, kdy budeme u vlády, opět spustit. A toto musí být provázáno, a to je důležité, pane předsedo, s investičním plánem, to znamená s tím, co nás to všechno bude stát, kde na to vezmeme, protože tam je celá řada věcí, které nezní špatně, ale já chci vidět, kde se bereme 4 až 5 bilionů korun, které tato vláda vyřkla v posledních 2 měsících, když to vezmu v horizontu 20 až 30 let nad běžný rozpočet. Jedná se o jádro, vysokorychlostní tratě a zbrojení. Dostanu se k tomu, k politickému marketingu, využívají ho všechny strany i vaše hnutí velmi, velmi hojně. Prosím, pojďme konkrétně. Pane předsedo senátu, NERV doporučuje uvolnit zákoník práce. Volají potom biznismeni, velké průmyslové podniky. NERV doporučuje výpovědi bez udání důvodů v rozumné lhůtě s odstupným závislý na výši odpracovaných let, argumentuje Dánskem. Je to něco, co byste vy podpořil? Tak jedna, která, já musím říct, že bych společnost nebo českou společnost spíše dehavlíčkoval, než defializoval, protože potom bychom méně mluvili a více konali. A co se týká toho postupu NERVu a těch podnětů, tak já na rozdíl od pana Havlíčka to považuji za logické, že vláda řekne, podívejte se vy, co se ekonomikou a případně dalšími věcmi s tím souvisejícími zabýváte, řekněte, kde vidíte možnosti úspor nebo efektivnějšího fungování a my se na to podíváme. Rozumím. A možná něco využijeme, něco ne. Jestli dovolíte, pokud, pane, já vám odpovím. A co se týká těch návrhů, tak samozřejmě přece vy nemůžete ani očekávat, že já vám nyní budu tady hodnotit návrhy NERVu. Ty návrhy NERVu jsou tady pro odpovědné ministry, případně vládu, která se na ně podívá, posoudí je a potom vznikne nějaký návrh zákona nebo nějaký koncept. Rozumím, pane, a nebo nevznikne. Tím pádem dojde k tomu, a že potřebujeme spružnit náš pracovní trh, to víme všichni. A musíme to udělat takovým způsobem, aby to bylo pro všechny únosné. A to je právě úkol toho ministerstva. A já vám dneska nebudu říkat věty, se kterými souhlasím nebo nesouhlasím, protože vždycky takové spružnění pracovního trhu je komplexní soubor informací a soubor opatření. A já vám, když jedno řeknu a další dvě neřeknu, tak to může způsobit prostě zbytečné, obavy nebo zbytečné nadšení. Já se vás ale na to ptám, protože jste druhý nejvyšší ústavní činitel, ano. Jste významný občanský demokrat, strana, která má většinu ve vládě. Zajímá mě názor, jestli povolit zákoník práce, protože zaměstnavatelé říkají, spíš nahrává zaměstnancům než zaměstnavatelům, svazuje nám ruce, na trhu chybí 300 tisíc pracovníků na trhu práce, tak jestli s tím něco dělat? Ano, je potřeba zpružnění, ale to opatření nemůže být jedno, protože já jsem tady slyšel nějaké příklady z Dánska, kde je třeba ten trh pružnější, ale tam je tam úplně jiné zabezpečení, když ten sociální. Člověk ztratí práci sociální, a je tam úplně jiný impuls a jiný tlak na to, aby ten člověk a pomoc při získávání práce. To znamená, já vám tady nebudu říkat, že s jednou věcí souhlasím, aniž bych věděl, jaké další dvě jsou k tomu dány, protože v tom okamžiku bych nebyl korektní. A mohl bych vyvolat obavy nebo naopak nadšení, které by nebylo na místě. Proto vám na to neodpovím, co říká pan předseda. Opravdu to takhle nejde dělat. Pojďte na to, pane místopředsedo. Zaslouží si nebo je zralý zákoník práce na to uvolnit, zmodernizovat a vyslyšet volání průmyslu a obchodu? Pan předseda má pravdu v jedné věci a to je to, čím jsem začal. Pokud ta vláda neřekne, co vlastně chce, tak poté tady bude mít změť různých názorů. Ať vláda řekne, že chce, aby se to tady posunulo ve prospěch třeba podnikatelů, to znamená tak, že to bude skutečně velmi jednoduché propouštět a ten NERV na to dá jasný návod. A nebo vláda řekne ne, já se více přikloním třeba na stranu zaměstnavatelů, vláda si může prosadit de facto, co chce, a pak bude očekávat od NERVu tenhle ten návrh. Ale protože vláda neřekla nic, je jich tam 5. Každý pes jiná ves, ten smýšlí více pro podnikatele, ten více pro zaměstnance, tak ve finále ten NERV připravil něco, k čemu ta vláda z mého pohledu se není schopná vyjádřit. Počkejte, ale mě samozřejmě, pan minister Stanjura řekl, ano, pojďme o tom jednat, minister Jurečka řekl tento týden v České televizi, že to není na pořadu dne. Nicméně mě zajímá váš názor. Jako strany, která je nejsilnější opoziční strana, má největší volební preference, zajímá mě, jestli uvolnit zákoník práce. Já bych uvolnil zákoník práce, ale nikoli v tak, že se bude moct ten zaměstnatel dělat úplně, co chce. To vlastně možné není. Od toho je tady tripartita, od toho jsou tady zaměstnavatelé, zaměstnanci a pochopitelně vláda a tam se to musí důsledně projednat. To znamená určité zpružnění, tak jak tam padlo, byl bych pro, ale ne zase tak, že se to udělá celá ring volný. Ale výpovědi bez udání důvodu ano nebo ne?
Výpovědi bez udání důvodu musí vždycky být nějaký důvod. Nemůže to být tak, že prostě se udělá žádný. Ale může být třeba ta zkrácená lhůta. To znamená, nemusí být několik měsíců, může to být třeba rychlejší, tak aby ten člověk měl možnost alespoň krátce reagovat, ten, kdo je propuštěný. To znamená, ano, spružnit, ale nejít úplně na krev. Ale to je jednání právě té tripartity. Tam to musí nastat ten střet, tam se musí domluvit ten kompromis. Jinak tady stále hovoříme, že to musí být efektivnější, že to musí být pružnější a říkáme se konkrétně v čem.